8. dubna 2023 se v hale základní školy 710 v Bučovicích uskutečnil 23. ročník turnaje ve stolním tenise mužů o velikonočního beránka. Kromě účasti domácích pořádajících TJ Sokol Bučovice v počtu 7 hráčů se turnaje zúčastnili hráči z 18 oddílů Jihomoravského a Olomouckého kraje. TTC Komořany 2 hráči, TJS Hlubočany 1 hráč, TJS Bohdalice 1 hráč, Sokol Luleč 4 hráči, TJ Brno Bystrc 1 hráč, TJS Ondratice 1 hráč, TJS Kyjov 3 hráči, TJ Hoštice Heroltice 2 hráči, TJS Hodějice 4 hráči, TJ Vlast Ježov 4 hráči, TJS Ořechov 1 hráč, TJS Topolany 1 hráč, SPS Bošovice 1 hráč, KST Vyškov 1 hráč, Letonice 3 hráči, TJS Vracov 8 hráčů, Triangle Rájec 1 hráč. Celkem se turnaje zúčastnilo 46 hráčů ze 4 sokolských žup. Ve skupině Elite bojovalo 20 hráčů a ve skupině Region 26 hráčů. Zahájení provedl ředitel turnaje Michal Vrána. Po provedení nástupu a losování se hrálo ve skupinách Elite a Region. Skupina Elite byla určena pro hráče kraje a soutěž Region pro hráče hrající nižší soutěže. Nejprve se hrálo skupinovým systémem na 8 stolech na 3 vítězné sety. Poté postoupili nejlepší hráči z každé skupiny do pavouka, kde se hrálo vyřazovacím systémem. Celkem bylo odehráno na turnaji 162 zápasů. Z domácích hráčů mezi 16 nejlepších ve skupině Elite postoupil Martin Byl a Michal Spirit, kde oba prohráli těsně 3-2 a Michal Fenik ve skupině Region, který narazil na pozdějšího vítěze dané skupiny Josefa Pozděcha z Kyjova. Vítězství si tentokrát odvezl hráč z TJ Rájec Jestřebí Lukáš Svoboda, který figuruje v krajském žebříčku na 59. místě a v rámci žebříčku České republiky je na 442. místě z 18 000 hráčů, kteří se tomuto sportu v České republice věnují. Thank you.
moc. Konečné výsledky region. Čtvrtý dočekal Pavel T.J. Sokol Kyjov, třetí Bednařík Matěj T.J. Sokol Vracov, druhý Urbánek Patrik T.J. Sokol Hoštice Heroltice, na prvním místě Pozděch Josef T.J. Sokol Kyjov. Konečné výsledky elite, čtvrtý Daněk Zdeněk Mladší T.T.C. Komořany, Sedláček Radek T.J. Sokol Ondratice třetí, na druhém místě se umístil Masařík Lukáš T.J. Sokol Vracov a první Svoboda Lukáš Triangle Rájec Jestřebí.